Zdravím vás u dalšího videa. V dnešním videu vám chci představit novou mapu, kterou jsem vytvořil. Je to Mafie The City of Lost Heaven. Je vlastně vytvořená na základě předlohy od vlastně známé hry Mafie The City of Lost Heaven, která byla vytvořena brněnským studiem, která se podílela, nebo která vlastně vytvářela i Mafii 2. V té nové mapě naleznete 9 misí, je to běžná rutina, Sára, hotel, výlet do přírody, návštěva lepší společnosti, dobrou chuť, smetánka, melouch, smrt umění. Vynechal jsem některé mise, protože byly docela náročné, některé vlastně objekty nebo nějaké prostory tady nenaleznete, je to třeba letiště, takže vlastně mise smetánka se odehrává v divadle, to už můžu prozradit. Ten prostor toho divadla je dělaný na základě předlohy od modifikace, kdy vlastně zabijete Morella v divadle, ale ne na letišti. Zároveň chtěl bych ještě, abyste odpustili nějaké ty chyby v textech, které tam jsou, protože přece jenom je to docela náročné to pro mě psát, protože můžou tam i překlepy, takže to bych chtěl, abyste omluvili. Zároveň vám chci ještě nabídnout jednu věc. Přeložil jsem tam hudbu do té složky, kterou si stáhnete po případě. Je tam vlastně hudba z Mafie, ale vy si můžete pustit, nemusíte. Nějak se mi to nepodařilo dát do toho resourcepacku, takže si to klidně pustíte zvlášť, možná to tak bude i daleko lepší. Zároveň tam je přiložený ten resource pack, kterým vlastně si tu hru obohatíte, protože některé ty zbraně jsou nahrazené, je tam baseballová pálka, Colt. Uvidíte, vyzkoušíte. V neposlední řadě bych chtěl ještě oznámit, bude se blížit informační video, kterém bych chtěl nějak okomentovat, protože přece jenom už 2 roky opravdu to video nebylo, tak aby jsem okomentoval ty 3 roky, ten rok uběhlý, co se dělo, co se stalo, k čemu jsem došel a zároveň i tak nějak říct si, co potřebuju. To by bylo asi všechno, dejte like, okomentujte video, stáhněte si mapu, zahrajte si ji, stojí to určitě za to, protože ta mapa se dá hrát bez resource packu, je dělaná vlastně v defaultním. Ten resource pack akorát upravuje třeba nějaký bloky, že vypadají, že mají jinou texturu lehce, ale není to vyloženě nějak důležité, takže pokud by se vám to sekal s tím, dá se to hrát i bez toho. To by bylo všechno u nějakého dalšího videa. Zdar!